jsme se poznali pod vodou. Před 7 lety, když se mi narodila dcera, tak jsem chodila jsem normálně do plaváčku, jsem instruktorka plaváčku a kámoška domluvila Karla na focení, takže my jsme se poprvé potkali vyloženě pod vodou. Lenku jsem potkal pod vodou, ve vodě, při focení. Přijel jsem do baby klubu fotit, ona tam byla tenkrát s dětmi a fotka, co vznikla, tak byla úplně perfektní. Natolik, že jsem ji poslal do soutěže a vyhrál jsem s ní první místo. My jsme se poznali pod vodou. Tak jsme potom pokukovali tak trošku jako neformálně, víceméně. A pak se to zlomilo, když mě je do Chorvatska. Tak aby jsme se podělili o náklady, tak jsme si řekli, že prostě si pronajmeme jednu chatku. A tam to teda začalo. A potom to mě teda jako dojal vyloženě, nebo to mě šokoval, překvapil, nevím, prostě úplně zaskočil. A vzal mě jako ještě s kamarádkou prostě na bojku a šli jsme prostě do nějakých 5-10 metrů, nic jako tohle polaně, prostě do tohoto. A on šel jako safety, šel jako se mnou, ohledně té techniky a tak dále. Teďka jsem se doručkovala veselé, nadšená, že jsem prostě, já nevím, v těch 8-10 metrech, že jsem prostě teda na dně. Já jsem se pod tou vodou, nechci říct, že jako dál, ale zase tam úplně na povodu, tak jsem čekal na dně. A tam přišla, jsem ji uchopil a zase vidět, že chci uchopit nebo něco. Znači, že on ke mně připlaval a začal mě líbat. Tak byla z toho tak trochu zdivočilá, no. Já jsem se totálně prostě říkal, ty vole, co je? Tady jsem se úplně jako lekla, co se děje, protože prostě jako jsem měla hoňky sama se sebou, že jo, jako prostě a on se tam prostě zblázní prostě z ničehož nic, prostě nad mě mořským mě drapnul a prostě začal mě líbat, takže to bylo jako mazec. To vlastně třeba i ta farba teda je takhle pod vodou, no. Vlastně vodníci, jsme tam vlastně v té vodě furt a baví nás to. Takže super, jsme vyloženě vodníci, no, vodní.